docela tady pod tou rouškou. Jsem to já, Mike si, furt stejně. Tak si zkusíme udělat ještě další challenge. Kolik děláme sklapovaček na břicho za 5 minut. Co? 5 minut břicho. Budeme utočit za těch 50, když jsme dali za 10 minut 100 kliků, tak za 5 minut dáme 50 sklapovaček. Tak jsem zvědavej a jdem na to. Za náma 30 sklapovaček. Pokračujem. Sklapovaček na břicho. Takže jsi na řadě.